Dámy a pánové, já vás tu vítám u mýho novýho let's play a je to na hru The Walking Dead Mission. Walking Dead Mission, což vlastně je před The Walking Dead A New Frontier. Je to vlastně díl, který jsme si nezahráli jsme si ještě první díl, ale to bych nechal bejt. Ten Mission mě jako docela to zaujal, když jsem si ho jednou zkoušel na nějakých 5 minut, tak mě hodně bavil. A není to nějak ani dlouhý let's play, v tom je ta výhoda, takže nebudem to hrát ani nějak fatálně dlouho, ale zatím to máme, dokud nevíde třeba něco lepšího, dokud mě třeba nenapadne něco lepšího, tak máme tady Walking Dead Mission, takže jdeme dát novou hru. Mám to v češtině, stál jsem si do toho češtinu, takže Into Deep. Deep je, pokud se pletu, hluboko, nebo ano, hluboko, a Into hluboku asi, nebo moc hluboku, já nevím. Nevím přesně, jak bych to řekl. Jdeme spustit epizodu. První, máme to v češtině, takže budeme všemu rozumět. Což je určitě výhoda. U New Frontier jsem měl hodněkrát i problém vlastně co dát. Tady bych neměl mít vůbec problém. Měl bych tomu úplně rozumět, vzít, taky se vžít do těch pocitů. I teď jsem si vlastně stáhnul Frontier, jen tak ze srandy, a hrajou v češtině. Ale tam jsme už natáčeli, takže jdeme tady na Mission. Tak, tato herní série se odvíjí dle vašich voleb. To váš styl hraní tvoří příběh. To je to, co jsem předtím ale říkal, tuším. Opustila jsem tolik svých milovaných. Ty vole, dobrá sekíra. Ha. OK. Tak hlavně mě slyšíte v pohodě, ty vole. Snad jo. Jep. Vole, tady. To jsou jiné rány. Just two that I can never forget. Tak. No. I thought I was done with them. Ačko jo, mě to začalo i šipkou. But they're not done. A jo, on to jde fakt i Ačkem, Dčkem a tak. A jde to i šipkama. Mačkat, no. Už jsem teda zvědavej, no. Tenhle díl, jako vůbec o něm nějak moc nevím. Co se tady bude dít. Ani hlavní postavu neznám. Pohyťte myš k rozhlednutí se kolem. No ale momentálně můžu udělat jenom toto, a to znamená otevřít tyhle dveře. Ty vole, něco na mě vybafne, kámo, ne, jsem v baráku, ty vole, ona má jako slušnou mačetu. Hra, jako tím, nevím co to je, prostě, jako tímhle dostat přes ksicht, ty vole, tak to bych fakt nechtěl. Fakt ne. A hele. Zombík. Jep. Tak. Srečko. Ty vole. To byl sen? Proč si do prdele zdalo, že zabíjí někoho v baráku, když je venku? Hele, kve. Jep. Kvečko. Ečko. Pěkně. To je hodně divné, mimochodem. Hodně divné, že jsme zničili nic za ten baráku. Tvé, ty vole, dobré. Ečko! Já jsem nedal Ečko, já jsem úplně slepej, vole, šulin. Jsem vzal listé, no, díky moc, ty vole, bez vás bych to fakt nevěděl. Tak znova, no. Takže Kvéčko. No. Kve a E. Měl si radši to Ečko udržet, ať vím, kde je, bo já to hraju pod mě. Mám radši hrát jako, radši hraju pod mě, než ty světle. O, dobrý. Mám ho.
Dobrý, dobroš. Dobré, dobré. Pěkně. Ty vole, pěkně, pěkně, pojď ještě. Kvečko. Dělej. Ečko. Ty vole, dobře jsme ho usmažili, pěkně. Ečko. Pozor. Kvečko. Ečko. Kvečko, tak. Aha. Já jsem mé stoupě vypísmenkovaný, hoši. Ještě kve. Už bychom ho mohli dorazit. Ečko. Tak, co doraš? To je všechno, doufám. Jako hodně akce na začátek. Fakt hodně. Abych šel opatrně, jako mezi náma, abych šel hodně opatrně, bo tam někdo určitě bude stát. Tam budou ty děcka. Tam budou ty dva děcka. Ne, tam je nějaký týpek. Ha. Nemáš za co? Jo, je to suprový, protože tady je milion zombiků. Paráda. Mám to rád. Mám to fakt rád. Čím víc zombiků, tím je to lepší. O, je tam ten náboj. Nabít. Tak jako dáme jeden náboj a jdeme, jo. S jedním nábojem. Some days I envy the dead. Nemám se zabít. Ne, odhodit zbraň. Nedělej to. Vždycky se dá z problému dostat. Ale řešit to tím, že se zastřelím, to fakt není úplně to nejlepší řešení. No, říkám, to jo, ale by se zastřelila, ne? Ne, cítím si, že by tam bylo, že by to bylo jako v ruské ruletě. Že by to bylo jako v ruské ruletě, že prostě máte zbraň. Ale jsem na ten náboj je v jiný komoře, protože to je revolver. Logicky ten jeden náboj je v nějaký komoře. Předním si, kdyby se takože střelili, tak by to jenom cvaklo. Ale já to radši zkoušet nebudu, abych ukončil brzo hru, to zase nechci. Hudba je mimochodem velmi dobrá, pozadí. Postavy. Steven Moore. Prostředí, Erik Ost. Animace, Peter Zeiger. Jo, v češtině to je fakt mnohem lepší, tak jako víc to pochopíš. Myslím, že teďka to bude lepší jak ten New Frontier, jenom mě mrzí, že jsem už dřív nezjistil, že na New Frontier je čeština. Protože by to bylo super. New Frontier byla fakt moc dobrá hra. Uvidíme, co bude, jak bude dobrá tady ta, tuším, že má jenom 3 epizody, takže to fakt moc dlouhé není. Ale uvidíme, no. Into Deep. První epizoda. To byl taky jako menší prolog. O 3 týdny později. Mama, where are you?
Nějaké halucinace? Ne, jenom sen. Zlej sen. Fuck. Can't sleep anyway. To je blbý. Rashid, come in. Over. Vanessa. You there? God damn it. Hey, Pete. Michonne. What are you doing? My jsme Michonne. Your shift is in front of our... Couldn't sleep. Dobrý, tak to aspoň vím. Having those nightmares again. You holding up okay? Jo, myslím si, že noční můry jsou super. You're not the easiest to read. Upřímně nevím. Honestly don't know. Asi to bych to řekl. Mlčení je taky možnost. Pete si to zapamatuje. Go away overnight. Just please tell me if, you know, if it gets as bad as it did. I just need to keep busy. Oak! Oak! Law! Get down here, Michonne's taking your shift. Michonne to vezme za tebe. I still haven't heard from Rashid or Vanessa. It's not like those guys to be in contact with this. Tady se mi to vůbec nelíbí jako. Jako jestli se neozvali, to neznamená nic dobrýho. Everything's just gone. Just doesn't make sense. Their boat is always anchored. Možná pluli dál. They might have moved on. Left the area. Not without telling us. They'd have left a message behind or something. They wouldn't just disappear. Maybe we can pass by again on our way. To je pravda, no. Listen. You hear it? You hear it, right? It sounds like a woman's voice. Vanessa, that you? Je to jen šum? No, no, it's more than just je to šum, kámo. Hey. Michonne? Again with the shortwave? I'm not just giving up. This bay was full of boats just a year ago. They went somewhere. If they left, it was probably for good reason. Then I want to know why. Hello? Hello? Can you hear me? Ne, já si jako myslím, že to byl fakt šum, kámo. Jako to byl šum. You heard it that time, right? Já tam prostě neslyším žádný hlas, jenom prostě jak tam pozadí nějaký šum. But it's someone. She might know what happened here. No, damn it! We're losing the signal. Look, if we don't start caring about the people that are out there, we're no better than the damn walkers. All we'll find out there is trouble, Pete. I mean it. What's the point of just surviving? We gotta do better than that. All right, so let's help her. At least someone gets it. Však, já chci pomáhat lidem, nechci to tu nechat jen tak být. You're the only one on this boat that even comes close to understanding. Not Berto, not Sadiq, especially not fucking Oak. You know there are people worth helping. Však. Take over for me, okay? I'm gonna turn the boat around. Ty vole, no, super. Co teďka jako? Použijte rádiové vytáčení k naladění signálu, nebo rádio vypněte. Proč bych to dělal? Jo! Mami. Vanessa. Jak se jmenujete? Who am I talking to? Sam. Anything? I heard her. Barely. I knew it. Oh, this is a bad idea, Pete. You want to find more people. You're forgetting what people are like. What is she? Shit, what the fuck? Who's that? He
can't see a damn thing! Everyone okay? Berto! Sadiq! You guys better get up here! What do we hit? Hell if I know! I can't see a damn thing! Berto! Hold the wheel steady! Take them those sails, now! Není prdel, není vůbec prdel, jako. Sadiq! Get down! Oh! Ale mě to zabilo! Šílenec! Rameno mě bolí. Jesus! Oh, get the jib under control! Damn shortwave. You just had to take us in close, right into a fucking rock! Hey, I've been sailing these waters for years. There aren't any rocks here. Well then what the hell was that? Something else. You said it yourself. Something's going on around here. This place isn't safe anymore, Pete. Your friends are gone, and whatever scared them off is gonna find us next. I told you this was a bad idea. You're just being paranoid. It's not paranoia if pojďme you're opravit right. Tu loď. Stop! We need to free the boat. That's our priority. She's right. All this talk isn't doing anything to get us out of here. That girl on the shortwave. What if she's part of it? Guys, pull it together. Oak, Sadiq, get those sails tied down. Once we've checked for damage, we can haul off. Ease our way out. Go on. Michonne, what exactly did she say? Jmenuje se Sam. She said her name was Sam. I couldn't hear much else. Ano. Michonne, take these. See if you can figure out what we got stuck on. Just see if we're close to anything. I mean, I need to know what our options are. Oh. We just need to get ourselves moving again. For all our sakes. Kluci, použijte VASD, spíš VSAD. Tak to je. K rozhlížení kolem použijte myš. Tak použijem dalekohled. Však. Svítilnu použijem. Tam něco bylo. Hey Pete. Figured out what we're stuck on. Damn. At least it's not Rashid's boat. Name is on. Hope no one's still on that boat. I don't want to die like that. Sorry. I just seen a lot of bad shit go down. I don't want to see this fall apart, you know? I've seen better places than this get torn to shreds. Nedopadneme. It's not gonna fall apart. Maybe you're right. Jak možná? I shouldn't let him see me Berto. Slacking off like this. No. Co to je? Co to je? You should start producing fruit one of these days. Asi tak? Pomoc s plachtami. Hey, Michonne, we could use a hand here. Maybe we gotta bleed the wind out of this sail. Stand by, any problem. Pete isn't cautious enough. He's just an optimist. You call it what you like, but we shouldn't be trying to find people. We should be staying the hell away from them. Look where we are. You think this is an accident? Damn wind. Grab it. You ever stop complaining, Oak? Yeah. Yeah, I might. If you and Pete didn't give me so damn much to complain about. Oh my bože, no. Oh, you think you got it all figured out, don't you? Asi tak. Thanks. We can take it from here. No. A co teďka, jak mám dělat? These things are ancient. No wonder they broke.
Podívat se přes okraj, jo. Okidoki. Tak, Pete. Promluvit si. Pete. Let's fix this mess. Get going again. Yeah, I know. Working on it. Looks complicated. Pomáháme, no. Počkej, tak jdeme ještě sem. What's that? Ani se vidím. Loď nějaká tam je. Použijem dalekohled. Nějaká základna. Loď nějaká prostě základová. You see anything out there? Looks like an old ferry. Trajekt, ano. Could be worth checking out. You know, extra parts, maybe some food. Jaký trajekt tam vidím. Brácho. Maybe. Pytle rýže. No. Tu nic, tak počkej, tak jdeme sem. Půjdu za ním. Já nevím kam mít. Chceme jídlo. Find anything? Saw a ferry. No, near the shore. Dobrý. Ferry. Didn't see a ferry last time I was here. Tiller lever shot. It snapped in two. The what? Tiller lever. Connects the wheel to the. Look, I don't know shit about boats. Just tell me what you need, Pete. Might have what we need to fix this damn thing. It's the best option we got. Let's get to the ferry. I don't want to be stuck here any longer than we have to be. Yo, yo, shock. I argue with that. Maybe we can find some sign of Rashid's group. Uh-huh. Let's round up the crew. Michonne and I will scout the ferry, see what we can find. Alright, so we're just gonna sit around waiting for you. You wish. You've got work to do. You didn't answer my question, though. Oh, Christ, here we go again. Guys. You three. Catch the boat, pull her out of here, and lay anchor near the shoreline. Got it. Don't go anywhere. Stay near the boat and keep her safe. Okay. Jsme si páni nabrousili mačetu. Jsou připravený na všechno. Já tebe ouku. Zkuš nějaký triky. To je plán. We'll get what we need and get out. That's the plan. Good. Come on. Let's get going. You ready? Jo. Jsme OK, jsme ready na trajekt.
Sure it's quiet out here, huh? Not a sound. Něco je špatně. Something's not right. Ever the optimist. Tak jako ne, nějaké ticho, já to taky nemám rád, jako, mě to vždycky taky způsobuje. Ty lidi. You know, something's really been bothering. Toto lidi, že jo? I have to ask. What? Do you think this looks dumb? Oh, what? I don't know, Oak's been giving me shit about it. Says I look like a pirate. What do you think? Be honest. Je to vážně tak důležité? That's your big question. You're worried about a damn earring? Man's gotta look good, doesn't he? Just trying to make you laugh a little. Knew I'd get you to loosen up sooner or later. You're always so serious. It's gotta be exhausting. I'm sure you have your reasons. Není toho moc, čemu se smát. About these days. Not that it ever stopped you. Being grim about it, does that make it all okay? You know, when we first brought you on board, never thought you'd decide to stick around. You didn't talk to anybody. I just assumed you'd take off the minute you got your strength back. But I keep expecting to wake up and find this dinghy gone, and you with it. But here you are. Haven't got sick of me yet. Mám vás ráda. What can I say? You're not terrible company. I'm flattered. When we met, you were... I mean, I saw what you were about to do. You haven't had it easy out there. I know you mostly keep it to yourself. Samota mi nevadí. I don't want to talk about it. It's not being alone that's the problem. It's everything else. The past has a way of catching up with you. Nightmares, you mean? Can't stop moving. Not even for a minute. When things are quiet, I end up thinking too much. Uh-huh. You know, before this, I was just on my own, like you were. Convinced myself I liked it that way. But after a while, I just... Ty vole, já jsem něco slyšel, ale... Já to se mi zdálo, že slyším. Nazdar. Kolik jich tam je, ne? Pod vodou ještě chodí. Je to to normální? Kdyby zdrhal. O! Oh. Ečko. Kve. Ještě kve. A kde je Pete? Tu je. Kve, dělej. Dobrý. Pohodě. No, to bylo. I should have kept my mouth shut, huh? I can't believe it. Díky za pomoc. Me? No, you did all the work. Yeah, that's twice you saved my life. No, já to beru pozitivně, že jsi mi podal ruku, kdybys mi nepodal, tak mě fajně sežerou. I don't like this. Ne, taky ne. Might be someone who can tell us where everyone went. There's no sign of anyone. Just those fucking crows. Nejspíše jsou mrtví. They're probably all dead, Pete. We don't know that. Well, unless we can find another hope, no. Looks like we're stuck here. Looks abandoned. Podívám se po těch přátelích.
What happened to they probably moved on? Doesn't hurt to look. Looks like there's two ways in. The ladder or the window. Ha! Šup na něho! Krabík. Prolézt oknem. Oknem. Oknem se mi zdá lepší jak po žebříku, že tam nás někdo překvapí. Hope you're not afraid of the dark. Čekám, teď čekám bez radu. Tam prolezu. Hra se mi uloží. No. Ale tady bych to mohl ukončit. Pokud se vám tento první díl na hru The Walking Dead Mission líbil, dejte like. Pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište dud, proč to dali. No a určitě napište názor, jak se vám zatím tato hra líbí. Protože ta hra není bůh jak dlouhá. Takže bychom to mohli mít projet možná do 5-6 partů, protože ono to opravdu je tuším jen 3 epizody a když budeme takhle po půl hodince dělat každou epizodu, tak on to bude fakt jako utíkat rychle, takže uvidím možná tak 7-8 dílů, navíc dílů to nevidím, takže pokud se vám tento díl líbil, tak dejte tím like a s ním teda čus.